Ahoj, tady je paní Plešatá, já vás zdravím u nového videa a dneska to nebude úplně recept, jak jste zvyklí, ale podíváme se spolu na sladidla, různá umělá, přírodní, prostě různé náhražky cukru. Takže já tady mám tašku, co jsem si dneska objednala nákup a jdeme se podívat, co jsem všechno sehnala. A mám tady různé syrupy, jako je například tento, pak klasické tabletky a také nějaké podobné sladidla, co jsou podobná klasickým cukrům, myslím tím, jako, že jsou taková sypka. Já bych asi začala těma syrupama. Tady mám agávový, javorový, rýžový, datlový a... Ježíšek si to řekne česky, čekankový. Asi bych to udělala tak, že vám ke každému syrupu, nebo i vlastně k těm ostatním cukrům, že vám ke každému, nebo cukrům sladidlům, že vám prostě ke všemu něco řeknu a pak to ochutnám a řeknu vám, jakou to má chuť v porovnání ke klasickému cukru. A já jsem, musím se přiznat, já jsem velký závislák na sladkém, bez cukru... se jako moc nevím představit žít neustále do sebe. I když všichni mi říkají, že to není vidět, tak neustále láduju něco sladkého, tak zhodnotím vám to a řeknu, jak to chutná. Jako první tady mám datlový syrup. A ten jsem sehnala za 78 korun. Já vám ještě za chvilku natočím na všechno záběry zblízka, abych to mohla prostřihnout, abyste to i viděli. A je to asi, ano, je to biokvalita, protože tady vidím vzadu, že je to z ekologického zemědělství. Takže já to otevřu a ochutnám a za chvilku vám řeknu, jak se vyrábí, jestli je vhodný pro diabetiky a tak podobně. Že má to takovej praktický sosáček gumovej s tím, jakože normálně to neteče, musíte to zmáčknout. Má hnědé, to asi jste viděli, takovou hnědou barvu. Já mám sušené datle hodně ráda, ale překvapilo mě, že to není tak sladké jako klasické sušené datle. Je tam takovej planější ocásek. Ale jinak datlím, což logicky odpovídá, je to hodně podobné. Datlový syrup jsou v podstatě rozmixované datle s vodou a následně přefiltrované a rozhodně není vhodný pro diabetiky. Já jsem se teď jenom byla napít, abych spláchla tu sladkou chuť a neovlivňovalo mi to chuť těch druhých syrupů. A teď tak přemýšlím, jestli je dobrý nápad na noc do sebe cpát tolik cukru, protože vy video uvidíte, že jo, klasicky o 7:30 v sobotu, akorát teď nevím přesně kolik je, tuším, že už budou 2 hodiny ráno, kdy to natáčím. Teď vemu tenhle syrup, to je rýžový, také je bio, ten jsem koupila za 78 korun. A já tady takovej papírek. Má úplně stejný sosáček jako ten datlový. A to si dám radši míň. O něm jsem četla, že má prý neutrální chuť, tak jsem na to zvědavá. Je sladký opravdu jemně. Mě to hodně připomíná jednu medicínu z dětství, ale už nevím, jak se to jmenovalo. Má to fakt takovou hrozně jemně sladkou chuť. Oproti tady tomu datlovému je to méně sladké. Myslela jsem, že z toho bude cítit rýže, ale rýži z toho fakt necítím. Spíš něco jako méně aromatický med bych k tomu přirovnala. Rýžový syrup se vyrábí hydrolýzou z namletých rýžových zrn, takže v podstatě z rýžové mouky. Jeho sladivost je o 30% nižší než u cukru a také není vhodné pro diabetiky. Pak tady je čekankový syrup. Ten jsem koupila za 90 korun. To nevím, jestli jste to slyšeli, ale jak jsem to zmáčkala, tak z té lahvičky ušel vzduch. A i tady už je...
prasklé to víčko a ten syrup. Už se to zdálo divné předtím, ale teď úplně jsem hrozně znejistila. Že když se podíváte na tady, vám to vyskládám, jo, uvidím. Já nevím, jestli se vám to neleskne. Ale když vezmeme takto třeba ty syrupy. On je hrozně ten prostřední, mluvím o tom prostředním, tak on je hodně takový kalný oproti těm. A jak teď prostě to bylo otevřené, tak já mám strach to ochutnat, když si to není zkažené. A já se podívu, jestli náhodou nemám nějaký podobný doma. Akorát tenhle má příchuť čokolády. Voní po čokoládě, jak jinak. Ale je to docela dobrý. Jsem čekala, že to bude horší. Nevím, jestli čekankový syrup znáte. Za chvilku vám o tom řeknu, jak se vyrábí a jaké má zajímavosti. A fakt je to... Jako nečekala jsem, že bude takto sladký. Když se podíváte, tak celé balení má pouze 6% cukru. Je, aha, tak já už to chápu. Když tady se podívám do složení, tak tady je přidané sladidlo sukraróza. A co tady? Ne, tady v tomhle je pouze 100% čekanka. Když to je sukraróz, je tady pouze 1,1%, tak já nevím, jestli to nějak neovlivní tu chuť. Já to prostě risknu. Já nevím, jestli to tak má chutnat, nebo ne. Žádný zvláštní ocásek tam necítím, ale nevím, jestli už... Já stále cítím hodně v puse tady tu čokoládu, i když jsem se napila, vypláchla jsem si pusu. Tak stejně ta čokoláda je taková hodně intenzivní. A nevím prostě, jestli to tak má chutnat, nebo s tím syrupem je něco špatně. Ale jako čekala jsem to, že to bude horší, že třeba když, jak třeba jsou ty úplně umělé sladidla, já teda sladidla nepoužívám, vyhýbám se jim, ale pamatuju si, když jsem byla malá, tak jednou k nám chodila návštěva, už nevím, kdo to byl, nějaký tatu známý, a on měl takový malý sacharinky, jsme měli doma v kredenci, a já jsem jeden ten... prášiček, nebo jak to říct, prostě tu tabletku ochutnala a pak hrozně dlouho jsem měla v puse takovou pachuť. Ale tady u těch syrupů to prostě není ani u toho čekankového. Čekankový syrup je hit poslední doby. Vyrábí se z kořené čekanky. Jeho složení je z větší části tvořeno rozpustnou vlákninou a jen z 5% je přibližně sacharidy. Údajně je vhodnou volbou pro diabetiky. Jediné jeho negativní účinky jsem našla, že při vyšší dávce způsobuje nadýmání a bolest břicha. A jestli si to pamatuji dobře, když jsem dělala si výživový kurz, tak vlákniny je denní doporučená dávka pro dospělého okolo 25 gramů. Takže syrupu by se mělo denně použít jen necelých 31 gramů, s tím teda, že už si jinou vlákninu nedáte. A ještě mi tady zbývají dva syrupy a ten jeden je agávový. U něj jsem četla, že prý je vhodný i pro diabetiky, ale zase jiné zdroje uváděly, že rozhodně vhodný není. Takže já vám k tomu řeknu různé informace, ale raději, pokud třeba máte cukrovku, tak se tím rozhodně neřiďte, protože já nejsem odborník, nejsem doktor a rozhodně v čem se nevyznám, tak je cukrovka. I když ji měla moje babička, tak jako asi vím, co to je, co se přibližně může, ale nevím to 100%. Takže raději, než budete něco zkoušet, tak se poraďte se svým lékařem. Takže agávový syrup, ten jsem koupila za 90 korun. Ten mi přijde řidší oproti těm ostatním syrupům, je i světlejší, má barvu trochu jako med. Hodně mi tohle med i připomíná. Je to něco mezi medem a tady tím datlovým syrupem. Lépe vám to popsat neumím.
Agávový sirup je zahuštěná kaktusová šťáva. Obsahuje hodně fruktózy, takže při nadměrném užívání může ohrozit játra. S ním je to pro diabetiky stejně jako u fruktózy. A jako poslední sirup tady mám javorový sirup. Ten má jiné balení než tady ty ostatní. Je ve skleněné lahvičce. A já se pokusím si ho trochu nalít na lžičku. Ten mi ze všech sirupů chutná asi nejmíň. Přijde mi ne nejmíň sladký, ale má takovou za mě silnou pachuť, lehce nahořklou. Každopádně není sladký tak jako tady ty ostatní. A ten jsem koupila za nějakých 150 korun. Javorový sirup se nejčastěji získává z mízy javoru cukrového. Na jaře se jim navrtá kůra a zachycuje se do nádob vytékající šťáva. Podle americké klasifikace se rozděluje do třech skupin A, B a C. Podle jeho průhlednosti A je nejsvětlejší. Tento sirup také není vhodný pro diabetiky. Sirupy si dám bokem a mrkneme na ty ostatní sladidla. Já to asi rozdělím, nevím, do kolika skupin, do dvou, do třech. Tak do čtyřech skupin a už vím je. Jako další, tady mám fruktozové cukříky, tady ty malé pytlíčky. Já jsem jinší balení nesehnala a každý za ten pytlíček stál 8 korun. Jeden je skořicový a druhý vanilinový. Takže jsou to granulky, něco jako cukr krupice. Jak jinak voní to po vanilce. Je to tak chutné, kdybych nevěděla, že to není klasický cukr, tak jako za sebe bych to nepoznala. Fruktóza je ovocný cukr. Oproti obyčejnému řepnému cukru zatěžuje játra. A také je sladší než klasický řepný cukr. Což jsem googlila, někde se píše, že se může při cukrovce ve velmi omezeném množství, někde se zase píše, že se při cukrovce rozhodně nemůže. Teď se spolu podíváme na tady tu skupinku. Je tady stevie například, ta by měla být jakože přírodní, protože se získává ze stevie, ale co mají všechny tady ty sladidla společného, tak je, že jsou v tabletkách. Jako první tady mám tohle balení, tam je 220 tablet, je to aspartam, dohromady to má necelých 20 gramů a ten jsem koupila za 64 korun. Je to opravdu fakt takové maličkaté, asi nevidíte. Já vám pak ještě udělám záběr úplně zblízka. A vzadu na balíčku píše už, že jedna tady ta tabletka má sladivost jako jedna kostka. Ale ježiš, mi to padá. Já se to opravdu bojím. A že něco takového jsme mývali doma. A já si úplně pamatuju tu pachuť. Tak jsem zvědavá. Sladký to je, čekala jsem, že ten ocásek tam bude horší. Mě to hrozně připomíná light kolu nebo něco takového, vždycky takový ten ocásek tam. Čím, když jsme na cestách a třeba stavíme se na jídlo v Mekáči, manžel si dává vždycky light kolu a já klasickou, protože mi prostě ty lightky nechutnají. A pak vždycky musím ochutnávat, která je která a úplně mi to fakt připomíná tu kolu. Aspartam je 200x sladší než klasický cukr. Byl objeven v roce 1965 při výzkumu léku proti žloutečním vředům. Je hodně populární v Americe. Je to jedno z nejznámějších sladidel a také nejkontroverznější. Když jsem o něm četla už v minulosti, hlavně když jsem byla těhotná. Dnes, když jsem hledala více, upřímně nevím, čemu věřit. Někdo na něj nedá dopustit, negace označuje za konkurenční boj. Jiní zase tvrdí, že je to jed, který způsobuje řadu závažných onemocnění, včetně rakoviny, ale to údajně nebylo studiemi potvrzeno, ale ani vyvráceno. Tak, jako druhý... Dobře, tak už jsem rovnou vyhodila.
Ale teď, když si čtu složení, tak tady u té sukralózy hodně mě baví, že jedna ta tabletka má pouze 3,5% sukralózy a tady ten aspartam, abych vám nekecala, tak ten má toho sladidla pouze 19,6%, ostatní bo zbytek té gramáže, to jsou prostě nějaké plnidla. Třeba tohle má ještě laktózu, takže určitě to není vhodné pro osoby s laktózovou intolerancí. A tady tuhle krabičku jsem koupila za 60 korun. A je tam, uvidím tu někde, 80 tablet. Tyhle tabletky jsou trošičku větší. Tohle je asi úplně to nejhorší. Přijde tam jakoby nahořklý, nebo ale ne dojist, ale ten začátek. Že úplně obráceně jak u aspartamu. Dojist to má sladký, ale ten začátek je hodně takový nepříjemný. Sukraróza se vyrábí z cukru a byla vyvinuta jako náhrada sacharinu. První, co mi vyběhlo při hledání, byl článek s názvem Sukraróza, umělé a ne zcela bezpečné sladidlo. Je 600krát sladší než cukr a je bez kalorií. Na ní jsem našla spíš negativní názory a údajně není prokázáno, že je bezpečná. Údajně, to údajně zdůrazňuji, protože už sama nevím, čemu věřit. Také způsobuje řadu onemocnění a při vyšších teplotách je toxická. Teď bude na řadě stevie. Tady je 110 tablet a celý tady ten balíček krabičku jsem koupila za 59 korun. A jenom tady nevím, jak se to se mám nějak zmáčknout, ale co pak? Takže je někdo debil a neví, jak se co otevírá. Tady je taky laktóza. Sladidla je tady jenom 13,6% a zbytek jsou plnidla. A tak podobně. Jenom by mě zajímalo, jak to mám vytáhnout. Vy si asi budete myslet, že jsem úplnej debil, ale já vůbec tady ty neznám. A jako tady to jde zmáčknout, ale není tady nikde. Já už to chápu. Tady musím oddělat ten, jo, už to dává smysl. A tady taková dírka, kam to padá. Jak to bylo zalepený tím červeným kódem, tak já jsem si říkala, jako, že to nemá kam vypadnout ta tabletka. Takže ty jsou takový miniaturní, něco podobné, jako byl ten aspartam. Upřímně nevím, k čemu to popsat. Ale ta první chuť je, i ten dojezd je na jazyku takový hodně nepříjemný, takový lehce štiplavý, ale ne třeba jako chili nebo pepř, ale taková tupá pálivost, fakt nevím, jak to popsat, ale je to hodně zvláštní. Když jsem si na střední koupila rostlinku stévie a ochutnávala jsem ten lístek, a tam jsem takovou divnou pachutí necítila jako tady v tomhle. Stevie je bylina pocházející z Ameriky. Je 300krát sladší než cukr. Zatím ale nebyla schválena pro použití v dětské výživě a nedoporučuje se těhotným ženám. Jinak jsem na ní nic negativního nenašla. Ale je to možná proto, že u nás byla schválena až v roce 2011. Podle WHO, která v roce 2006 připravila nové studie, v nich se ukázalo, že může mít na některé lidi trpící cukrovkou nebo hypertenzí pozitivní vliv. Ale aby byly léčebné účinky prokázány, je potřeba ještě další zkoumání. A nakonec tady mám sacharin. Ty jsou úplně miniaturní tabletky. Celou tady tu krabičku jsem koupila za 18 korun. Já to tam mám vždycky u všeho napsané, abych se náhodou nespletla, protože jsem toho schopná. A je jich tam 160 tablet. A píšou, že jedna tableta nahrazuje sladivost jedné lžičky cukru.
Na prvním místě je regulátor kyselosti, což je vtipný. A sacharin sodný má pouze 25%. Říkám pouze, tam ty ostatní sladidla měly ty hlavní složky ještě míň. Ale je to takový zajímavý. Tak jdu to ochutnat. Úplně ten první kontakt bych porovnala, když jsme byli zase jako malí, tak jsme vždycky olizovali baterky. Úplně takový štípání na jazyku, hrozně zvláštní. Každopádně ze všech těch tabletek bezkonkurenčně nejhorší je tohle. Sacharin byl vynalezen už v roce 1878, je přibližně 500krát sladší než cukr, má ale hořký ocásek. Vyrábí se z uhlí jako vedlejší produkt a nebo z toluénu. Okolo roku 1980 se provádělo hodně studií, hlavně na potkanech. U nich ukázali zvýšený výskyt rakoviny močového měchýře. Důsledkem toho bylo jeho používání zakázáno v Kanadě. Pozdější studie vyvrátily, že by zvyšovaly vznik rakoviny i u lidí. Všechna tady ta tabletková umělá sladidla by teoreticky měla být vhodná pro diabetiky. Nakonec tady mám tyhle 4 balíčky a na tyhle 4 jsem se těšila úplně nejvíc, protože ani náznakem jsem to nikdy neochutnala a nějak si nedovedu představit nebo neumím představit, jak to chutná a jsem na to hrozně zvědavá. Nejdřív začnu asi těmahle dvěma. Je to sušená třtinová šťáva a bio kokosový cukr. To bude, jo. Už tady mám malou dírku, kterou to odsypu. Tady ten balíček jsem koupila za 60 korun, je toho 250 gramů a složení je sušená šťáva z cukrové třtiny a zase produkt kontrolovaného ekologického zemědělství, takže zase bio. Voní to úplně, když jsem rozstřihla už i ten balíček, hodně mi to připomíná třtinový cukr. Voní to fakt úplně stejně. Má to hodně takovou jakoby medovou příchuť, trochu to chutná jako ten třtinový cukr, ale přijde mi to méně sladké, ale je to, má to fakt hodně zajímavou chuť. To určitě mám, myslím, nějaký recept s tím, protože mě to hodně zaujal. A překvapilo mě to a nevím, co dávám k tomu říct, ale za mě jsem jako nadšená. Sušená třtinová šťáva nebo také panela se vyrábí z cukrové třtiny. Rozdíl mezi ní a třtinovým cukrem je takový, že třtinový cukr se vyrábí podobně jako klasický řepný cukr. Panela se vyrábí tak, že ze stébel cukrové třtiny se lisuje šťáva, ta se pak odpařuje. Na rozdíl od třtinového cukru se z panely neodděluje melasa, neprochází rafinací ani bělením. Ale obsahuje až 80% sacharózy, takže není vhodná pro diabetiky. Má podobnou sladivost jako klasický cukr. Další tady mám bio kokosový cukr, složení 100% kokosový cukr. Tady ten balíček jsem koupila za 63 korun. Jsou to taky malé granulky, ale trošičku menší jako v té předchozí sušené cukrové třtině a já nevím proč, ale když jsem to otevřela a mě to připomíná sušenky lotusky, takový ty skořicový. Ale úplně to fakt z toho cítím, i když to nechám, prostě má to být kokos a tamto, nebo tamte jsou prostě skořicový. Tak jak jsem byla nadšená z té sušené třtinové šťávy, tak tohle mě hodně zklamalo. Cítím tam hodně pachuť, ale neumím je popsat. Je to tak, jak to hezky voní, tak rozhodně to tak nechutná. Když jsem to ochutnala úplně na poprvé, přišlo mi, že je to zkažený, ale asi není, protože tam sedle mého nemá co zkazit. Ale kokosovou chuť tam necítím. Ale teď, jak už to mám dlouho rozložilé v puse, tak mám takový sladký ocásek. Ale ta první chuť je taková hodně natrpklá za mě.
Kokosový cukr se získává z nektaru palmových květů. Nejdříve šťáva, ta se následně odpařuje, až nakonec vznikne pevná hmota, která se nadrtí na menší krystalky. Při jeho výrobě není použita chemie a není rafinovaný. Má glykemický index 35. Někde jsem našla, že v omezené míře je vhodný pro diabetiky, jinde zase, že je pro ně nebezpečný, stejně jako klasický cukr. A úplně jako poslední, tady mám tyhle dva balíčky. Jedno je erytritol, druhý je xylitol. Na ty zase těšila úplně, ale úplně nejvíc, protože četla jsem na ně samou chválu. A teď, když jsem to hledala, nebo před chvilkou, už to hledám pár dnů, a tak není to úplně tak super, jak se to zdá, ale prej obojí tady ty sladidla jsou vhodná pro diabetiky. Podrobněji vám o tom řeknu za chvilku a teď to půjdeme ochutnat. Takže tenhle balíček jsem koupila za 68 korun, je toho půl kila. A složení je 100% sladidlo erytritol. Už přes ten obal vidím, že to má strukturu hodně podobnou krystalu. Ale jsou ty zrnka takový, mi přijde jakoby víc kulatá, protože úplně skákaly na té lžičce. Já vím, že to je úplná drobnost, ale jako zaujalo mě to. A necítím, že by to nějak vonělo. Jestli znáte hroznový cukr, doufám, že to říkám správně, taky ten glukopur, já už si to přesně nepamatuju. Jak se to jmenovalo, ale když jsem byla malá, jsem odmítala jíst a mamka už nevěděla, co se mnou, tak mi to kupovala a proč to prej podporuje chuť k jídlu. A úplně taková jakoby, to jakoby studený, nebo jak to říct, prostě úplně vám to ochladí jazyk. A je to teda méně sladké než klasický cukr, myslím řepný, tím klasickým a jako na poprvé jsem tam žádný ocásek necítila, tak já si zkusím dát ještě jednu dávku. Kdybych to přirovnala něco mezi klasickým řepným cukrem a tím glukopurem, protože chuť to má sladkou, ale tak nějak trošičku míň než klasický cukr. Ale je tam fakt úplně ten efekt toho glukopuru, že to hodně jakoby zastudí na tom jazyku. Ale tohle mě fakt překvapilo. A nemá to žádnou příchuť, třeba medovou, oříškovou, datlovou. A já nevím, co ještě, jak tady ty ostatní, i ty syrupy, i ty umělá sladidla. A prostě tohle bych řekla jako méně sladký cukr a jinak nemám tomu co vytknout, až teda za chvilku na ty účinky na organismus, na zdraví. Erytritol se vyrábí fermentací glukózy. Sladí přibližně o 30% méně než klasický cukr. Je to alkoholický cukr. Je považovaný za bezpečné sladidlo, ale našla jsem, že by jeho denní dávka neměla být vyšší než 20 mg na 1 kg hmotnosti člověka. Pro konkrétní příklad, když já mám 61 kg, můžu si ho dát celých 1,22 gramů. Tak to nevím, jestli autor článku neudělal chybu jako někdo před lety s obsahem železa ve špenátu. Každopádně v jiných článcích jsem našla, že obtíže způsobuje až nad 20 až 30 gramů denně. A rozhodně by se neměla překračovat dávka 50 gramů za den. Údajně při vyšší dávce způsobuje nadýmání a bolest břicha. A také by měl být vhodný pro diabetiky. A teď už jdeme úplně na poslední balíček a to je xylitol. Takže podívám se na složení a také je tady 100% sladidlo. Xylitol balíček má, kolik má, také půl kila jako ten předchozí a tady tenhle jsem sehnala za 170 korun. Už podle toho, jak to držím v ruce ten balíček, tak jsou tam taky zrnka podobná krystalu. Přijdou mi trošku větší než u toho erytritolu. Vůni mi přijde, že to taky nemá žádnou. Také je tady trošku takový ten studený efekt na jazyku.
Ale ne tak jako u toho erytritolu. A přijde mi tohle sladší. Než erytritol. Jako tohle bych asi úplně přirovnala k cukru, kdyby to neměl ten studený efekt hned na začátku, tak já si myslím, že bych to nepoznala. Jako je to zajímavý. Xylitol je také alkoholický cukr. Jeho sladivost je přibližně stejná jako u normálního cukru. Vyrábí se z břízy, malin, švestek a kukuřice. Podle nejnovějších výzkumů má příznivý vliv na zuby. Přitahuje na sebe škodlivé mikroorganismy a nechá je zaniknout hlady. Také prý snižuje vznik zánětu v uchu, ve vyšších dávkách může mít projímavé účinky. Toxické účinky na lidské zdraví nejsou známy, ale je velmi nebezpečný až smrtelně pro psy. Údajně je vhodný pro diabetiky v omezené míře. Mě to ještě napadlo. Jestli mi zítra, až se probudím, jestli mi zbude čas, tak zkusím z tady těch dvou něco upíct a pak to vyzkouším do manželovi, jestli to pozná. Něco jednoduchého, třeba nějaký piškotový bábovkový těsto. Je tady druhý den, čas mi zbyl, tak se jdu vrhnout na přípravu dvou těst. Nejdříve si vyložím zapékací mističky pečícím papírem. Do každé dávky dám jedno vejce, 20 gramů másla, 50 ml mléka, 30 gramů sladidla, 75 gramů polohrubé mouky, jednu lžičku o obsahu 2,5 ml kypřícího prášku, špetku soli a 20 gramů čokolády na vaření. Té lžičce se nesmějte, ale to zdůrazňuji proto, že klasická lžička má 5 ml a tohle je půlka, kdybych řekla, že prostě použiju lžičku toho kypřícího prášku, tak pak by se vám mohlo stát, že to upečené těsto, vlastně cviboch nebo muffin, nevím, co to bude, až to vznikne, tak že by mělo pachuť po tom kypřícím prášku. A nejdřív tyčovým mixerem rozmixuji vejce, mléko, sladidlo a máslo. Pak přidám prosátou mouku se solí a kypřícím práškem. To ještě chvíli spolu mixuji. Nakonec přimíchám opatrně čokoládu nakrájenou na malé kousky. Jsou z toho 4 malé zapékací mističky, z každé dávky 2. Budu to péct vše najednou v troubě předehřáté na 160 stupňů a přibližně 25 minut. Po vychladnutí je rozkrojím, abyste viděli, jak vypadají uvnitř. Na okraj pečícího papíru jsem napsala, které sladidlo jsem zrovna do toho konkrétního muffinu přidala. Teď je ochutnám a jsem sama zvědavá, jak to dopadne. Upřímně čekala jsem, že to bude horší. Vlastně to až na to, že jsou opravdu jen jemně sladké, nedopadlo vůbec špatně. A kdybych nevěděla, že je v nich sladidlo místo cukru, nepoznala bych to. Nemají totiž žádný ocásek. Dala jsem je ochutnat i manželovi a ten říkal, že jsou jen málo sladké, jinak že jsou dobré, takže to nedopadlo asi až zas tak špatně. A jestli jste si všimli, tak zase nemám červené tričko, už si na to dávám větší pozor a vždycky, když jdu natáčet, tak kolikrát se teda i převleču těsně předtím, než vemu mobil do ruky, protože už to píšu v komentářích, i párkrát jsem to zmínila ve videu, červená je prostě moje úplně, ale úplně nejoblíbenější barva a když můžu, tak většinou něco červeného na sobě mám a nejčastěji jsou to právě trička. A takže tohle už je z dnešního videa úplně všechno, já vám moc děkuju, že jste se dívali a budu ráda za like, za komentář, případně za odběr. Tak mějte se všichni hezky, ahoj!